Vítám vás při víkendu takhle hezky zase v přírodě. Jaký ten týden byl? Co bychom si mohli z něj vzít? A co se vám dělo? Napište do komentářů, jaký jste měli týden, co se vám povedlo, co se vám nepovedlo. A podělte se. A my se podíváme tady na to, co s tím vším, co nám týden přinesl, máme udělat. Rozhodně to vypadá dobře, takže buď se nám něco splnilo, nebo nás to někam navedlo. A nebo cokoliv se nám přihodilo, tak máme vzít tak trochu tak, že si z toho máme vzít to dobré, to pěkné. A já k tomu zkusím ještě jednu kartičku. Měsíc. Takže možná mnohé z toho tajemství, co nám týden přinesl, zůstane ještě chvíli skryto a utajeno. A celý ten víkend máme věnovat tomu, že budeme rádi za to všechno dobré, co případně ten týden přinesl, a máme to nějak zpracovat a nějak se na základě toho rozhodnout, nasměrovat tady s tou hvězdou. A měsíc a hvězda vedle sebe, to je zajímavá kombinace. Pokud vás k tomu něco napadne, tak mi to napište do komentáře. Vypadá to skoro, jako kdyby se jedno i druhé trochu vylučovalo. Měsíc nás vede tak trochu na cestí, naopak hvězda zase úplně přímo. Tak možná to znamená, že není všechno úplně jasné a že si věci ještě budou měnit. A nebo buď někomu je teď jasno, někomu není, a k tomu si přidáme. A to jsme tady měli i na ten celý týden císařovnu. Takže všechny tyhle věci, co nám týden přinesl, máme brát tak, že se ještě ukáže. A že máme pro sebe volit kvalitu. A že možná se někdo zbavil těch pochybností právě díky tomu, že měl z něčeho radost a že ho to navedlo. A tohle můžeme celý ten víkend zažívat znovu. Ten pocit, že se můžeme rozhodnout, že se máme rozhodovat. Ta císařovna je hodně o praktických krocích. Takže bych klidně řekla, o víkendu si věnujme všemu, co nám dělá dobře do budoucna. A nějak to upevňujme a opečovávejme a mějme to za pevný základní kámen naší budoucnosti. Tak třeba tak?